Díky kapele Roxette zažívá švédská zpěvačka Marie Fredriksson chvíle slávy. Úspěšně dobývá všechna pódia světa a žije jako v pohádce. Vše ale ztrácí smysl poté, co jí lékaři diagnostikují smrtelný nádor. Příběh plný ohromného úspěchu, smutku a vítězství nad osudem díky lásce k životu. Kniha Listen to My Heart. Strhující osobní zpověď nezaměnitelného hlasu kapely Roxette.